Máme před sebou poslední, 9. zápas, hlavní zápas dnešního večera. Vracíme se k zápasům podle pravidel K1. Bude to československý souboj a za českou stranu přichází jako první do tohoto ringu Alen Kapetanovič. Jeho soupeřem pak bude v rohu červeném za Slovensko Tomáš Možný. Tak ještě předtím, než se pustíme do finálového zápasu, tak mi dovolte, abychom samozřejmě také předali ty zmiňované šeky, o kterých jsme se tady společně na začátku bavili. A zároveň bych poprosil, aby přišel Petr Lamač, zástupce Ribeye Stars, a také maminka malého Miška Pažiny. Dobrý večer a potlesk pro vás. Ďakujem veľmi pekne. Tak, vítám tady samozřejmě hlavní sponzory, zástupce Ribeye Stars, dobrý večer, také organizátora Petra Lamače a především vás. A vidím, že ta celková částka, když to takhle sečtu dohromady, je 2505 €, takže já poprosím o předání.
samozřejmě děkujeme vám, protože těch 1505 € je to, co jsme vybrali na té tombole, která pak bude losována v rámci VIP večírku, takže zatleskejte jak sami a tomu, že jste přispěli na dobročinnou věc, tak mamince malého Myška. A samozřejmě já předám slovo, protože to sama maminka chce, tak předávám. Tak príjemný dobrý večer, ja by som sa chcela poďakovať firme Ribajstar, ale aj všetkým ľuďom, ktorí nám takto pomohli. Chcem poďakovať aj tým športovcom za výkony, ale predsa asi najväčšieho bojovníka zo všetkých mám doma ja, môjho 9-ročného Myša. Takže klobúk dole. Krásná řeč a přesně tak, jak jste to řekla, ještě si uděláme společnou fotku. Děkujeme moc. Myslím si, že tohle je ten nejhezčí výsledek celého večera. A nás samozřejmě čeká zápas, na který jste mnohí přišli. Poslední 9. zápas celého večera. Dámy a pánové, toto je hlavní zápas dnešního večera a proto všichni společně jedeme! Bomby! Modrý roh, 30 let, 190 cm a 113 kg. Pro 7 Sport pod trenérem Zdeňkem Švamberkem. 11 zápasů, 8 vítězství a 3 porážky. Za Českou republiku Alen Kopetanovič! Červený roh, 24 let, 202 cm, 120 kg. Body Gym Poprad pod trenérem Lukášem Borym. 23 zápasů, 17 vítězství, 12 KO, 1 remíza a 5 porážek. Šampion Evropy VKN, šampion Evropy VKU a také mistr světa VKU z roku 2015 a jediný Slovák Glory, dámy a pánové, za Slovensko, v červeném rohu, Tomáš Giant Možný! Tak jdeme na to 3 kola po 3 minutách. Kapitanovič otvírá low kickem na vnitřní stehno. Jak známe Alena, tak snese poměrně dost úderů. Ale samozřejmě s někým, jako je Tomáš Možný, se ještě ve své kariéře napotkal. Tvrdý low kick znovu na tu přední nohu. Tomáš zatím hodně vyčkává, je trošku skoupý na údery před domácími fanoušky. Kapitanovič se dobře ponořil, svázal, vrací se zpátky do středu ringu. Ještě minutka do konce prvního kola.
Tomáš má zatím, řekněme, územní tlak, ale nikoliv nějakou velkou převahu, co se týče úderů. Znovu Kapetanovič jde dobře pod jeho údery. Tvrdý round kick od Alena. Teď Alen Kapetanovič trošku lákal Tomáše Možného, ale ten zatím čte svého soupeře, hledá k němu cestu. Možný má velmi obávaný high kick, jak z přední, tak ze zadní nohy. Dokáže své soupeře jednou dobře mířenou kopačkou doslova do písmene vypnout. Viděli jsme to už u něj hodněkrát. Posledních 10 vteřin prvního kola. No, podle tváře Tomáše Možného to rozhodně zatím není průběh, který by se mu nějak extrémně líbil a trošku diváci v hale jsou lehce zaskočeni. Tady Petr Vondráček, který se snaží radit, ale to je samozřejmě těžké. Na to tam konec konců má Lukáše Bodyho a Pavla Garaje. Těch několik low kicků bylo hodně tvrdých a možný, nevím, jestli úplně kulhal, ale ten jeho pohyb na nohách nebyl úplně 100%. Další závod pozbuďte borce do druhého kola. Tak jdeme do druhého kola. Alen Kapetanovič zkusil rozjet trošku boxerskou kombinaci. Čím dál tím více věří. Vidíte, jak má hodně stažené ty černé rukavice. Teď to byla teda odvážná záležitost. Kapetanovič se ponořil po ten high kick. A jen tak, že je možný netrefil. To by byl docela jistě konec, ale nestalo se a Alen pokračuje dál ve svém statečném boji. A pořád je prostě trošku aktivnější a možná i přesnější. Tak Tomáš Možný úplně zatvrdnul zatím v tomhletom zápase, nedokáže se dostat do tempa. Jako kdyby bojoval především sám se sebou, se svojí hlavou, neví, co dělat. Vidíme, že sice vytváří znovu v podstatě územní tlak, ale nekopnul a nebouchnul už možná 20-30 vteřin. Teď tvrdý round kick. Krásně uhýbá. Klobouk dolů před tím, jak jede hodně tu obranu na oko a docela ji zvládá. High kick, pod který se Kapetanovič ponořil, tak neskutečně si věří v téhleté obraně. I přes ty ruce jsou to samozřejmě tvrdé bomby, konec druhého kola.
Tak v té druhé polovině se přeci jenom Tomáš Možný konečně trošku chytil, trošku dostal do ráže, víc kombinoval, svázal ty jednotlivé údery do 3-4. A jakmile ta kombinace má aspoň 3 údery, tak je to všechno lepší. Teď je doslova narváno v domácím rohu, hned 4 ráci, což je samozřejmě taky někdy až příliš mnoho. Tady vidíme ty úhyby, jak se Allen velmi dobře ponořil, několikrát pod ruce možného a tady. Noha, která vylítla z ringu. No, jsou to obrovské švestky. Poslední třetí kolo. Low kick od možného 2krát na vnitřní stranu. Teď zvednuté na high kick. Skvělý round kick. Hezká kombinace, která pokračuje. Teď to Alen Kapitanovič trošku podcenil, nechal si dát tvrdé údery. No, ale diváky rozhodně baví. Tak, Alen evidentně ustojí. A to samozřejmě ani na psychiku Tomáše Možného není příjemného. Do té kombinace dal svoje maximum a Kapitanovič, jako kdyby ho to teprve začalo bavit. Ale nemůže samozřejmě Alen Kapitanovič jenom čekat na to, že bude inkasovat a bude za hrdinu. Potřebuje pak, když chce vyhrát, také něco rozdat. Teď to hodně bolelo, ten kryt od Možného na tu levou nohu. Poslední 30 vteřin třetího kola. Tvrdé rány, které tam trefil také Kapitanovič. Možný to nebude mít zadarmo až do posledních vteřin. Koleno. Tak, myslím si, že Tomáš Možný nakonec ten zápas pro sebe získá, ale asi v trošku jiné variantě, než si to na začátku turnaje představoval. Kapitanovič se ukázal být velmi tvrdým soupeřem. Já poprosím pana Zmarka, ředitele Ribeye Stars, aby přišel předat ceny vítězi a poraženému.
Borci do středu. Nejprve podklesk oběma borcům za skvělý zápas. V tomto utkání tedy nakonec na body vítězí borec červeného rohu Tomáš Možný. Ceny předává ředitel společnosti Ribaj Stars Hans Marko. Velký potlesk také pro Alena Kapetanoviče za skvělý zápas, za to, co všechno dokázal ustát Tomáši Možnému a jak jej potrápil. Tak určitě Tomáši. Ještě se jdete vyfotit, dobře, a pak uděláme ještě krátký rozhovor. Jinak připomínám samozřejmě všem na VIP místech, že je tady připravená afterparty pod balkónkem i na balkónku, kam vás všechny srdečně zveme, kde se bude následně losovat také tombola. A jakmile skončí focení, tak se ještě zeptáme Tomáše, jak mu chutal dnešní zápas. Nakonec asi trošku těžší soupeř, než si očekával možná. To vezmem, hej? Najprv odpoviem na tvoju otázku. Tak áno, super ma prekvapil. Má hlavu jeho melón, môžem povedať, tvrdý a kameň, lebo aj keď som nepodal výkon, ktorý som chcel, prešli mi zo pár kolienka superovi na hlavu, ale fakt hlavu má jak z kameňa, takže klobúk dole, pre tou fúzatou hlavou. A teraz by som vám chcel všetkým poďakovať, ktorí ste prišli, ktorí ste ma prišli podporovať. Či ma podporujete cez internet, alebo ste už prišli tu osobne. Som veľmi rád, že ste prišli a veľké ďakujem patrí vám, lebo športovca posúvajú ďalej fanúšikovia a som rád, že vás mám. Ste tu nejakí? Dobre. A už som zabudol, čo som chcel ďalej. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým a zabávajte sa. A už viem, čo som chcel. Poďakovať sponzorom, pretože bez tých by to určite nešlo, ktorí nás podporujú. Nebudem to menovať, lebo náhodou niekoho zabudnem a budeš si myslieť, že som na ňo zabudol, nepamätám, dobre. A veľká vďaka Ribaj Staru, že urobili takúto akciu, akú robili. Klobúk dole, veľký potlesk pre nich. Ďalšia vec, sorry Ondro, môžeme ešte chvíľu? Ďalšia vec, ktorú by som chcel urobiť, tak konala sa tu zbierka. Znovu si nepamätám, lebo som po zápase, mám trošku adrenalín. Robila sa tu nejaká zbierka pre chlapca, alebo dievča, nepamätám sa. Ondro, pre koho? Miška. Pre Miška. Tak z mojej výhry by som chcel Miškovi darovať aj ja sumu 300 eur, ak by to bolo možné. Je to možné, moje peniaze. Takže Mišková mamka, potom si ma nájdi. A to je asi všetko, no. Už viem, čo som chcel ďalšie. Chcel som len povedať, že ten zápas mi nevyšiel tak, ako som chcel, keďže som sa pred domácim publikom chcel ukázať naozaj vo veľkom svetle a rozbaliť to tu naplno. Nevyšlo mi to. Poviem aj pravdu, super nebol mojej úrovni. Bol niečo slabší, aj keď som to dneska nedokázal ukázať. Ale poviem vám pravdu, že pred takýmto publikom, pred domácim publikom je pre fightera je to najhoršie, čo môže byť. Boxoval som nedávno. Môj posledný zápas, ktorý som boxoval v tej najprestižnejšej lige Glory, ktorý bol v Amerike, v Los Angeles,
poviem vám pravdu, nemal som takúto trému ako dnes pred týmto zápasom, lebo naozaj pred domácim publikom je toto najhoršie, čo môže fighter podstúpiť. Už to pletiem. Dobre, čaute všetci.